chvíli knihu do ruky, první, co uděláme, že ji otevřem. A to je takový rituál lepší než křes. Otevřem na libovolné straně a přečtem prvou větu, na kterou padne náš oko. Ten případ je složitější, než si dokážeme představit, vysvětlil agent Amber Arcano inspektoru Smartovi, když spolu kráčeli ulicí. A teď je kniha otevřena slavnostně. Při tom otevírání v paláci Luxor došlo k takové podivuhodné události, protože tam byly mý přátelé a mé přítelkyně dvě, které se jmenují Sifra a Pua. A Sifra a Pua, pokud někdo zná Tóru, to jsou ty dvě porodní báby egyptské, které neškrtily mladé hošíčky a pak je zachránili Mošeho. A co jiného mě mohlo napadnout, když jsem je viděl mezi publikem a když jsem si uvědomil, že česká literatura se zdá být dušena, tak jako byli dušení židovský chlapci, že jsem vyzval Sifru a Pua Klimentovi, aby otevřeli slavnostně tuto knihu jako porodní báby egyptské. A tak se Gilgul dostal na svět někdy v březnu. Ano, to byl David Jan Novotný. Pane Novotný, já vás vítám. A teď jsme malinko porušili tu tradici, protože vy jste tu knihu otevřel sám. Mně se tento rituál velice líbí, protože jste otevřel nejen knihu, ale i naše povídání o vaší novince Gilgul. Já bych začal hned u toho titulu, je zvláštní. Co je obsahem tohoto slova? Gilgul znamená kruh, hebrejštině, dokolo. A i obsahem slova je putování duší, Řekové tomu říkají metempsychóza, ve východních kulturách je známo, že duše putují a než se dostanou odkud si kam si, tak musí putovat různě. A Gilgul je vlastně takové převtělování, píše o tom mimo jiné Jiří Langer v 9 branách o tom putování duší, než se člověk dojde, než projde těmi několika reinkarnacemi a než jeho duše doputuje kam si k nebi, tak je to putování duší. I názvy jednotlivých kapitol. Třeba když jenom zalistujeme, tak kapitola první se jmenuje Keter, nebo listujeme dál, kapitola třetí je Bína a ještě kousek dál, 11. se jmenuje Malchul a takhle bychom mohli pokračovat. Proč jste ty kapitoly takhle nazval? Struktura románu odpovídá struktuře kabalistického stromu života, Etzchaim. A tam to začíná Keter, Chochma, Bina, Malchut a tak dále, až dolů ke království. A potom to končí Ein Sof, takže ta kniha má pevnou jasnou strukturu. A to je potřeba, koho to zajímá, si najít něco o židovské mystice, o kabale, najít si ten strom života a zjistit, co znamenají ty jednotlivé sefirot, kterých tam je. Ano, ten děj románu je mnohovrstevný. Prolínají se tam několik dějových linií. Hlavně se odehrává v Praze a v Londýně a jsou tam i pasáže ze záhrobí. Jak jste pracoval? Psal jste chronologicky, anebo jste měl připravené ty jednotlivé pasáže a pak jste sestavil vlastně děj toho románu dohromady? No, měl jsem to připraveno, protože mě zajímalo především ta struktura, takže nejdřív jsem měl strukturu a věděl jsem, co v které kapitole bude, co bude v kapitole Keter, Chochma, Bina a tak dál, až ke konečné poslední kapitole Ein Sof. Takže jsem věděl, co bude obsahem každé kapitoly a co musí být obsahem každé kapitoly, protože ty názvy kapitoly mají přímou soustažnost k tomu, co se v nich odehrává. Je to složité vysvětlovat. Takhle nakrátko. A zároveň jsem věděl přesně, co bude v jednotlivých kapitolách, takže já jsem to měl poměrně si koncepčně připravené, což je způsobeno možná tím, že jsem původně profesí scenarista. A
protože to učím už leta, tak jsem zvyklý pracovat tak, že udělám nejdřív strukturu, kostru děje, scénosled, abych věděl, jak je příběh vyvážen, kde kolísá, kde teda je něco zbytečného, takže já jsem zvyklý si připravit strukturu i románu, než ho začnu psát. A jak byste charakterizoval žánr tohoto románu? Tam sice jde o vraždu s takovou spackanou jednoho podvodníka finančního, který nakonec se ukáže, že šlo o někoho jiného, ale vrah je znám, což jako v detektivce není tak úplně běžné, i když se tam vyšetřují další mordy a další záhadná úmrtí, tak si myslím, že o klasickou detektivku nejde. Jak byste charakterizoval sám žánr tohoto románu? Původně tady mělo být ještě napsáno na začátku, že to je epizodně realistický román o životě a smrti. Z nějakých důvodů, to se mě redaktor Jindřich Vůzl omlouval, to vypadlo. Takže pro mě je to epizodně realistický román, tak jako byl Vasarelyho Kříž. A jenom krátce vysvětlím, co ten termín znamená. Ten je odvozen od šikmé věže v Pize, která vykazuje všechno tvarosloví věží té doby, akorát, že je trošku nakloněná. A ten epizodní román vykazuje všechny znaky realistického románu, akorát, že je trošku vyšinutý. Takže ten román celý je vyšinutý. Klasická detektivka to každopádně není. Docela dobře chápu, že milovníci detektivních příběhů se mohou cítit neuspokojeni, ale právě to, co jste říkal o mnoha vrstvách, tak těch je tam asi 6 nebo 7. Že si myslím, že každý čtenář si v tom může najít své a pasáže, které ho nutí, může klidně přeskočit. Teď jste mi vzal trošku otázku. Já jsem se právě na ten pisoidní realismus chtěl zeptat, jak jsem tak z různých materiálů vyčetl a vycítil, tak vy jste autorem tohoto izmu, mě to velice potěšilo, protože snad od Egona Bondyho žádný izmus nevznikl. Jak vás napadlo vlastně formulovat tento izmus, který se netýká jen literatury, ale i výtvarného umění? Když jsem psal Vasarelyho Kříž, tak jsem narazil na takový problém, nebo spíš jsem hledal řešení, jakým způsobem bude jedna z postav, jako Pštifter, psát to, co tam píše, on je romanopisec a zapisuje paměti jisté baronky, a hledal jsem nějaký nový směr, který on by vlastně vymyslel, nebo respektive odkoukal. A tak jsem přišel na ten pisoidní realismus, protože Vasarelyho Kříž je román ze současnosti. Odehrává se na začátku tohoto tisíciletí, ale je psán důsledně jazykem 30. let. Takže vlastně je to trošičku zvláštní, taková jako opravdu vyšinutost. A dějí se tam věci, které nejsou až tak úplně normální, ale zase nejsou nenormální. Ono se to těžko definuje. Já jsem napsal manifest pisoidního realismu, který někde byl zveřejněn, ale nevím už teď upřímně řečeno kde. Se pořád chystám ho zveřejnit, ale nějak se k tomu nemám. Nikdo to nechce otisknout, protože je dlouhý. A všichni si myslí, že jsem se zbláznil, že už izmu bylo dost. Po komunismu a socialismu, tak další izmus to už nikdo nechce. Já jsem si tak vždycky s politováním třeba říkal, že ve 30. letech, ve 20. 30. letech takovýchto uměleckých směrů vznikalo více. Tvořily se umělecké skupiny. Nevím, jak to tenkrát lidé vnímali, ale myslím si, že se sdružovali do těchto skupin a to teď trošičku chybí. Myslíte, že se kolem vás vytvoří nějaká skupina lidí, kteří budou tento směr prosazovat? Upřímně řečeno, o tom pochybuji, protože já příliš nevyhledávám společnost. Jsem dost velký individualista a mám pár přátel, s kterými se potkám jednou za půl roku, jednou za rok. Možná je
ten manifest něčemu inspiruje, možná ne, to já nevím. Ale upřímně řečeno, já jsem označil za bizoidně realistická díla ve výtvarném umění některé hyperrealistické kresby nebo malby Tomáše Císařovského nebo film Mistři, který natočil Marek Najbrd, který je vlastně realistický, je taky vyšinutý, takže ono to vzniká jaksi samovolně, jenom si to nikdo neuvědomuje. Podle mého soudu třeba takový prazáklad, kdybychom měli hledat, tak to je román Henri Miržera Ze života bohému, předloha slavné opery, předloha slavného Kaurismäkiho filmu. To je celý takový vyšinutý román, který vlastně není až tak úplně realistický a ve své době byl kritikou, která byla zvyklá na nějakou klasický román, tak ho strhala, protože to bylo něco nepřijatelného pro tehdejší dobu. Dnes je to úžasná četba. Mám vydání z roku 24, český překlad. Pojďme se ještě na chvilinku vrátit ke Gilgulu. Vy tam v úvodu píšete, že ten román je také zvláštní tím, že všechny postavy jsou konkrétní. A toto tvrzení se dá doložit tím, že tam skutečně některá jména jsou známá, například rabín Karol Sidon nebo Marek Epstein, ale pak tam jsou postavy, které jsou reálné ve vaší hlavě. Takže já bych je bral také jako teda součást našeho života a chtěl bych se zeptat, jak tyto osobnosti, jako třeba pan Sidon nebo pan Epstein, brali to, že jste je zařadil do této společnosti? Já jsem je na to pozorně, rabi Sidona už jsem se zeptal, když jsem psal román Sidra Noach, zda můžu použít jeho postavu, protože by byl nesmysl, aby se vrchní zemský rabí jmenoval Piskáček, když každý ví, že se jmenuje Sidon. A on s tím souhlasil. Marek Epstein také. Já teda, abych se přiznal, tak píšu, nebo v těch mých románech, pokud se objeví živé postavy, tak to jsou jenom lidé, které mám rád. Hlupáky a lidi, kteří si nevážím, tak ty nemají šanci se do mých románů dostat. Takže tam je ještě více men, lidí živoucích, ale to jsou buď mý přátelé, nebo lidé, kterých si nějakým způsobem vážím. Nějaký nehanobím to. Pak ještě bych se rád zeptal na to, proč jste děj románu zasadil hlavně do Prahy a do Londýna. Ten Londýn, hrálo to v tom takovou roli, že jste chtěl dát knize alespoň takový evropský rozměr? V první řadě jde o nejenom o evropský rozměr, ale o to, že zlo, zločin a nedobré věci neznají hranice, je jim jedno, jestli jsou v schengenském prostoru nebo ne, se pohybuje zlo po Evropě bez pasů a víz. To je jedna věc. A druhá věc je, a navíc to zlo a ty různé podvody přesahují hranice jednotlivých zemí Evropy, takže to je jedna věc. A druhá věc je ta, že ten román se odehrává na místech, kde žili mý příbuzní, kteří emigrovali ve migraci v Londýně, ve Švýcarsku. Takže tam jsou všechna místa, kde jsme se pohybovali, nehledě na to, že všechna ta místa znám celkem důvěrně, takže to je taková jako zase nějaká vrstva, kudy se pohybujeme jako cestovní mapa, kudy se ubírali osudy a cesty emigrantů, které jsem znal. Vy prožíváte také velice bohatý život, absolvoval jste spousty zaměstnání, od pastevce krav v Krkonoších přes rektora Filmové akademie Miroslava Ondříčka jste vysokoškolským profesorem. Jak všechna tato zaměstnání ovlivňují vaši tvorbu? Nevím, jestli učení a rektorství ovlivnilo přímo moji tvorbu, ale bez pochyby ovlivnilo moji tvorbu, a to ranou tvorbu, prostředí, v kterém jsem se pohyboval jako
dělník nebo pastevec, protože já jsem krom těch krkonož, kde jsem pasl krávy, jezdil s koňmi, tak jsem dělal závozníka, pracoval jsem v mydlovaru, pracoval jsem v tiskárně, živil jsem se rukama a to prostředí mezi tehdejší, jak se říkalo, dělnickou třídou, mezi lidmi, kteří se živili prací rukou, dost tvrdou fyzickou prací, tak to mě ovlivnilo, protože to byla jiná vrstva lidí, než byli intelektuálové a kaváreční povaleči. K těm jsem se přidal potom. Ale vyjímal jsem se tam, protože jsem lecos uměl. Tenkrát jsem byl ještě silný, měl jsem dost svalu, protože jsem vozil mídla, jak jsem musel fyzicky pracovat a tahat velké sury. Takže pro mě to byla taková jako docela dobrá zkušenost, protože vím, co to obnáší živit se rukama. Proto také, když si vyhrožovali, že nedostuduju a že skončím, kdo ví jak, tak mě to nevadilo, na rozdíl od mnoha lidí, kteří nevěděli, co bylo dělat, protože já byl zvyklý rukama se živit, vydělávat si peníze, tak nic horšího mě nemohli udělat, možná zavřít, ale to nikdo nechtěl. Vy jste filmový scenárista. Dokážete si představit, že by Girgul byl filmován? To si nedokážu představit. A nedovede si to představit ani můj kamarád Mark Epstein, který je dneska patří mezi špičkové české scenaristy. A já jsem docela rád, že jsem ho mohl učit, protože on byl můj student, já jsem ho pak nechal v Písku jako svého zástupce a nástupce učí scenaristiku. A oba dva dobře víme, že to není možné, stejně tak, jako nebylo možné adaptovat pro film Den román Sidra Noach. Protože já jsem se snažil v první řadě napsat ten román tak, aby to byla literatura a aby to nebylo možné sfilmovat. Samozřejmě každý touží potom, aby filmaři uchopili jeho román a zpracovali ho, ale já jsem se snažil jim to stížit a myslím si, že kdokoliv se bude snažit, tak si na tom vyláme zuby. Protože tam je jedna vrstva, která prostě je nefilmovatelná a bez této celé nemůže fungovat. Vy jste zmínil román Sidra Noach. Já bych jenom dodal, že s tímto románem jste vyhrál soutěž knižního klubu a je potřeba říct, že i Girgul vychází v knižním klubu. A já vám děkuji za tuto nevšední návštěvu. Kdo si knížku koupí, tak si myslím, že ho čeká i nevšední čtenářský zážitek. A pane profesore, budeme se těšit na vaši další knížku a na vaši další návštěvu. Děkuji vám. Já vám také děkuji. Na shledanou.